Tak, čo ty lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Minecraft na modpack Equivalent Skies. V minulém díle jsme tady začali nový svět na tomhletom ostrovku 3x3 a měli jsme jenom Transmutation Table a tady k Philosopher's Stone, Questbook a Strange Dreams. Ne, to jsme neměli, měli jsme něco jiného, ale teď už nevím co. No a udělali jsme tu pár questů, tady k tyto. A tady k jednu portable i EMC storage. No, tady k ten flight to bude ještě za dlouho až, ale já jsem si tady trošku připravil na The Smeltery. Takže tady máme gravel, ten jsem udělal tím, že jsem si vycraftil sandstone a pomocí Philosopher's Stoneu jsem ho na zemi jsem ho vždycky položil a pak jsem ho vytěžil. Takže to bylo docela náročné a strašně dlouhavé, tak jsem to proto udělal za kamerou, aby tady toho nebylo tolik. A já ještě potřebuju clay do prčic. Jak získám clay? Tady asi těžko. Jsem pívatečka. No to je is a very important booty block in this pack, BC the regular function, bla bla bla. Aha, ale já potřebuju ten clay, prosím. Koukovan nedrek. Jak získám clay? Já tady můžu mít clay, ne? Jo, dobré. Mně nedošlo, že ten clay má EMC. Jsem nějak, to úplně vypadlo. Tak. Máme 4 staky, toto tu nevrátím, protože tohle to už zase EMC nemá. No, každopádně tu mám pekat. Koul. Máme tady normální. A tady sticky dáme třeba sem. Tak. A já vám to asi stříhnu, než až jakmile se to vypeče, tak se tady uvidíme. Takže uvidíme se, až jakmile to bude vypečené, takže zatím ahoj. Tak, já myslím, že by nám zatím mohly stačit ty seared bricky. Na, tady na ten quest, takže uděláme Sear Tank. Tak. Potom Smeltery Controller. Co tam ještě bylo? Ten Drain tam byl, ne? To je takhle, ne? Ne? Tak to je takhle. Drain, já ho udělám dvakrát. A co ještě tam bylo? A ještě table, ten je takhle. Tak, dělám dva a jdou tyhle ty taky dva. Tak. No co? Ještě tady tyhle ty seared bricky. Tak. Tak, ne. Tak, krása. Vezmu ještě trošku tady těch seared bricků a děláme z toho tyhle ty faucety, nebo jak to přečíst jinak. Tak. A tady to máme takhle a to dám asi semhle. Je to sem, tady to vykopu. Teď to máme v zemi trošku. I když možná lepší bude, když to necháme takhle. Že aspoň nebudeme muset to takhle dávat, jakože si chápete, že takhle to dáme. Vše, takže tak. Tak, to dupnu, já to dupnu sem toto. Takže tady bude tohle ten. Sear Tank, vedle toho toto, jež,
bude úplně vidět. Pau. Tak. Tak, tak. To vykopu. Tak. Tak, tak. Krása. Vykopu znova a můžu to dostavit. Tak. A mělo by to být, ne? Jep. Si to tu mezi tím jen odložím. Tak. Sem dáme tak a tak. Dáme zatím takhle. Dáme to samé. Tak. Když bych to mohl udělat takhle, že? Tak. Tak. Ať to aspoň trošku symetrické. Tak. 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 Tak a tak. Vezmeme tady další tyhle ty sirt bricky. Raz, dva. Krása. A dupneme je semhle. Já tady asi k touhle stone builder, stone wandkou tady přistavím trošku více toho, ať nespadnu. Protože znám se. Tak. Tak. Aspoň to můžu lépe obcházet. Tak. Vezmu další stone. Uděláme si zde další půlbloky a měl bych mít někde tady lava bucket. Dáme tam lávu. Dělala se tam ta lava. Ne, nedala jsem ji klikl blbě, dobré. Sem dáme takhle. Může být i takhle, to je víceméně jedno. Vezmu obsidian. Obsidian 2. Mezitím si opravíme tady k úhle ten pickaxe. Vezmeme obsidian, dáme ho sem a přeměníme. Vezmeme, dáme sem. Krása. A co tu máme dál? On se nám splnil a máme endstone. Endstone is made by pouring resonant ender on sandstone. Takže resonant ender, to máme ender pearl, ne? Máme ender pearl. Kolik dostanu z jedné ender pearl do pečení? To by mělo být zde, ano. A questuje pouring resonant ender on sandstone. Takže U. Tak. U. A chce to dva gemy. Takže musím dvě enderpearly. Krása. Dáme ji vypékat. To je celkem rychle. Vezmu sandstone. Sandstone nemůžu, protože ten zase nemá EMC. Tak máme sandstone a tady máme resonant ender. Po krásu se to naplňuje. Už to tuhne, už to tuhne. A už se nám tady objevuje endstone. A máme endstone. Krása. Endstone quest complete. Čemu nám to bude, nevím, ale nevadí. Blaze powder is made by pouring expert on sulfur. OK. Škrabu seru na uchu. Si jedině ucho. Prase. Ender crafting. Blast furnace netherrack. Mechanical drying basin. Jo, to jsem si taky přistal, že tady jsem dal tady ten Mandrill Wood. Takže se podíváme na Mechanical Drying Basin Energy Crystal Mandrill. Jak to je? Mandrill Chunk, dobré. Tak.
Vyházíme si tady trošku bordelu. Nice. Z toho uděláme takhle, ne? Bloky. A potřebuji... Mineral Production Redstone. Tak. Uděláme dva redstoneové bloky. A to je mělo by víceméně všechno. Krása. Oni se, ne, nestakujou se. Škoda. Squeezer, ten máme zde, že? Jep. Tak. Máme squeezer. Baterky. Ještě diamant, ten máme tady. A obsidian. Krása. Ale mechanical squeezer. Ale já jsem debil, protože já chci mechanical drying basin. Já jsem blbec. Tak si to každopádně položíme. Takže mechanical drying basin, to je úplně to samé. Batery, takže já si vezmu ještě tady další. Tyhle crystal is mineral chunk. Děláme toto. Super. Vezmu další redstone. Dva redstony. Ještě jeden. Tak. Dva. A tady tenhle. Dáme tady rovnou. Drying. Teď si to už nespletu. Potřebuju toto. Floral Black Powder. Kde to zeberu? Inksek můžu. Aspoň že tak. Ink. Per. A byl tam, netuším, dřevo. Takže zeberu tenhle stack. A ještě železo. Iron. Dvě železa tam tuším byly, že? Jo. Máme dvě železa, nádhera. A obsidián, dva obsidiány. Máme. Tady leží baterie. Se nám to buglo trošku, nevadí. Ale mělo by se nám už to splnit. A zde dáme vedle toho, vyboříme tu točku. A dáme mechanical drying basin. A na to potřebujeme RF, takže nějaký generátor, polgenerátor, jo, to bude, iron, string a sticky mám tady. Tak. Máme tady kebnitu, ať se nám to tam potom nevýchá. Děláme toto. Tak. Ne sekirku, ale tohle. 3, 4. Ne. Black quartz. Kde zeberu black quartz? To bude blbý trošku, no. Tak asi neudělám toto. Hama. To bude pluse, protože neseženu hammer. Tady draconium ještě taky daleko. Její decoration bloky to jsou jenom. Simple stealing generator to ještě asi ne. Zombie generátor, aha. Nějaká turbína, generátor blok. Textil. Zde máme generator. Produces energy from fuel items. Takže uděláme tady redstone.
si baterku, to je toto. A furnace, takže stone, ale já za 3. Cobblestone, 5. Doufám, že to byl ta pec. Jo, byla to pec. A my chceme k mechanical drying basinu. Doufám, že to bude fungovat, takže vezmeme jeden Aternalist fuel a dáme ho do toho. O, krása. Už se nám to tu nabíjí. Máme tu někde tu ten bucket? Máme. Vezmu obsidian. Potom ho tam pohodě vrátím. Dupnu ho semhle, přeměním oba. Jeden hodím sem, druhý vezmu. Další položím už předem. Tak. Máme to v tom. Už se nám to tady nějak suší, nebo co to je. Máme z toho magma blok. A když to dám ještě jednou do toho mechanical drying basinu, tak se nám to přesuší na netherrack. A to by měl být už ten quest, ne? Jo. Quest complete. Krása. Black quartz. Request the other tome of knowledge. Tome of knowledge. Tome of knowledge. Emerald. To teďka myslím už můžeme, ne? Emerald. Lapis. A book. Knihu nemůžem, ale můžeme sugarcane, takže sugar 3. Chcečko, uděláme si tady paper. A tu bychom měli mít blank patterny. A ještě stringy máme, dobré. Takže tak, tak, tak. A tak. Shift. Stores experience defensive, bla. Aha. Nevím, k čemu mi to bude, ale dobře. Můžu to otevřít nějak nebo tak? Ale můžu si to nabít tím XPčkama nějaké. Aha, když to shiftu, tak to vybijím z toho XPčka. Dobrý. V to able autocorrect. Autocollect teda. Disable autocollect. Zajímavé, zajímavé. Ale nevím absolutně k čemu to bude. Každopádně pročistíme trošku inventář. Šup šup. Sticky hodíme semhle. Tady je to všechno úplně plné. Těch sticků. Nikde to nevyužívám. Tak teď konc. Ten black pulverized obsidian. Bazel, ježišmarja, kolik tu toho je. Black quartz is needed for getting into actual editions. It's made by pouring pyrotenium and regular quartz. The basalt needed for the Petroteum is made by pouring XP and obsidian dust. Holy shit. Holy shit. Obsidian. Powder. Squeezer. Holy shit, se nám to tady nabíjí úplně fast. Když to vykopu. Zůstane to nabité? Zůstane. Krása. A já to asi napojím takhle. Jo, dobré, nabíjí se nám to. Takže vezmu obsidian. Obsidian. Tady vezmu, vezmu třeba 10. A dáme sem.
jak se nám to trošku podrtí. Ale víceméně jedno, co to je, že? Jo. Tady nám to nestíhá ani generovat. Ale vezmu toto, doufám, že nám to vezme toto. Jo, tady je to multifunkční, takže nám to vezme tenhle. Tom bazalt, takže bazalt, ne, basalt. Bazalt. Basalz. Essence of knowledge. Jak udělám, jo, toto můžu udělat. Počkat, ale jak můžu udělat solidified essays, excuse me, blablabla. Zajímavé. To je potom tam, na to jsou různé ty, různé přístroje, ale máme to tady z mobu, solidified experience. Tak vypečeme zde, ještě se mi vypeklo rychle a dáme tady ten obsidian a vylejeme na to XPčko a z toho se nám stane bazalt. Nice. Máme z toho, ne bazalt, ale bazalt. Úplně zajímavé jméno. A petroteum dust, to bude tuším z kombinování těch dvou. Ne? Petroteum dust, aha. Potřebuju dva tyhle, takže ještě jeden a redstone, takže máme redstone, tak šup, šup a šup a máme petroteum dust, super, co teď z toho, black quartz, normálně vypeču nebo něco takého, ne? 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 Ne, dobré, tak nic. Black quartz is needed getting the blablabla. Made by pouring petroteum on regular quartz. Takže quartz. Ne. A takže u. Takže jo, takže toto musím odstavit. Šoupnu sem, ne tak ne, to nejde šoupnout nikam, takže toto roztopím. A sem dám tenhle. Já to něco, ne, škoda. Tak, tectonic petroteum. Teď to na to vylijem. A máme black quartz. A nic, je zajímavé, jak nás to tady úplně fest naviguje. A dva jsou přímo na jeden. Quest complete. Atomic deconstructor. Bože můj. No, ale já jsem chtěl, co jsem to chtěl. Už ani nevím, co jsem to předtím chtěl. Blaze powder. Pouring XP on sulfur. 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 Tak. XP on sulfur. Tak, blaze powder, nádhera. Třebujeme jeden, jo. Prince. Tak, blaze powder. Ender crafting, ender ingot, ender crafter, ender alternator. OK. Blast furnace, anebo miniaturization. Energetic, ale... OK, zajímavé. Better blasting, blast furnace. OK. Coke oven. Creosote. Vidím se, jak se dělá coke. Se dělá... Se dělá dost složitě. I když... No, vezmeme tady. Play.
tak. A šoupneme ho sem, aspoň se nám vypeče. Tady vytáhnu ty sear bricky další. Šupel. Craftím je na sear bricky pevné bloky. A to máme už. Engineer's manual. To tím necháme takhle. Tady se nic nezměnilo. Copper chest tu mám udělat. Iron, silver, gold, diamond, obsidian, alchemical. Ale bože, to bude na dlouho ještě toto. Tady máme amulety. Už se nám to oddalilo nějako moc. Floral fertilizer. Podívám se, jak se dělá floral fertilizer. Floral. Dandelion yellow. Dandelion. A rose. A bone. Šup. Šup. A to musím v craftingu. Tak. Tak. Ale floral fertilizer. A další máme petal apothecary. OK. Takže petal. Petal. Tam máme cobblestone, cobblestone slaby a light blue. OK. Krás. Já jsem to nechtěl vyhodit. Grás. Šup. Šupneme to třeba sem, tady za to. Hop. Tak. A už se nám to rozbilo. Takže si uděláme novou. Vezmu iron. Ale jak ona se dělala? Vant. Jo, normálně z jednoho. Unbreakable wand. OK. OK. Zajímavé. Iron a sticky tady máme tady. Spell. Super, teda. Stick, stick. Iron, máme iron vantku. Dáme to sem, hop, hop. Hop, hop. Šup. A prcneme sem ten floral fertilizer. Máme tady mystical black a nějaké další kytičky. Ty nemají bohužel žádné EMC, ale máme z toho black petaly a různé další. A vezmu cobblestone. Cobblestone. Ještě tak. Z toho uděláme slaby a bylo tuším takhle. Jo, to bylo možná nějaký, ne, tak bylo to takhle. To trefil. Aspoň doufám. A dáme to tady. No tak jsme to dali tady, nevadí. Šup. A Pure Daisy by se měla dělat. Pure Daisy se dělá z jakéhokoliv petalu. A štěstí máme tady k tyhle. A potřebujeme ještě seed. Seed. Tak vezmeme bone meal a uděláme si seedy. Šup. Doufám, že to bude fungovat i s ostatníma. Počkej, co se tam teda má dát? Jo, než se tam mají dát jenom white. Tak to bude problém trošku.
No. No, tak hold uděláme tady ten dandelion. Vezmeme víc a rose. Vezmeme polovinu. A o jeden míň ještě. Šup. A šup. A bone. Tak. Tada. Hop. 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 Máme 32 floral fertilizeru. To vysadíme. Máme konečně nějaké kytky. Sbíráme. Zabere nám to 3/4 inventáře. Máme tu botanickou zahradu. Z toho až. A to vyházím někam. Třeba ty nepotřebné věci, jako je tady hlína. I toto. Toto nepotřebuju, toto, to budu potřebovat, a toto ne, to ne, to ne, to jsem si teďka vzal, to ne, to ne, to ne, a jdeme. Ničíme kytky, jsem úplně takový ničitel přírody. Kolik máme teda bílých teďka už? No, máme jich dost. Krása. A fungují i jiné sídy? Jo, fungují. Nice. Sadíme to tady. Tady trošku dál. A kolik potřebuju těch... každého jeden, takže vezmu... stone. Vezmu... 4. A vezmu, no, vůd můžu vzít odsaď. Tak, taky 4. Obestavíme raz, dva, tři, 4. A raz, dva, tři, 4. Tak. Kde nám to začne růst? Nebo prorůstat, takhle, bych to řekl. Mezitím já si tady vyhodím ty kytky. Protože teďka absolutně nepotřebuju. Vezmu zpátky svoje brambory. A bylo tady v tom questu, nemáme nic. Basic Automated System, to jsem se díval, ne? Jo, díval, a to ještě na dlouho, evidentně. Until you get AE2 for your automation needs, you can use Project Red. It let you create automated network with interface, request and junction routed pipes connected together via item transfer pipes. To bude podle mě jako logistic pipe normálně. Z modu logistic pipes. Sakra. Ender crafting. Ender ingot. Podíváme se, jak se dělá ender ingot. Ender ingot. Ender ingot se dělá... Resonant Ender do Ironcastu. To půjde. Vezmu gold. Ještě Ender. Gold. A tady vezmu jednu briku. Tak. A ta se dělá dva ingoty, takže ještě jeden. Super. Tak. A šup. A ten se dělá, takže tam jeden ingot dám. A jeden ingot je kolik, ale... nevím, tak jich uděláme více. Tak, mám tu gold. Vyleme gold. Ingotcast. Ničí se nám, ničí nevadí. Tak, budeme odlívat Ender. A máme Ender. Další máme Ender Crafter.
Ender Craft Ter. Ježiš. Dobré. Potřebuji hodně těch Ender Ingotů. A potom ještě Sulfur. Tak. Jsem mohl udělat ty fausety, že? Jsem mamlas úplně. I když já tady mám už, tak já jsem debil. Mám tu jenom rozdělenou, ještě tam mám ještě. Jo, to je celková ta, dobré. Tak. Krása. Tři. Tak. Musím si tady ten čtvrtý. Vezmu Ender Eye. Vezmu tři, teda Ender Pearl. Craftíme to na Ender Eye. Máme tři. A ještě jeden uděláme. A Blank. Dva, tři, čtyři. Překraftíme na craft. No to není třeba vlastně toto. Tam máme ještě hodně tu máme toho. Tak. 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 A máme Ender Crafter. A ještě Ender Dynamo. Nebo jak to bylo? Alternátor, aha. Alternátor. A to je to samé, jenom tam patří jedna Ender. Takže Sulfur. Teda Ender oko. Sulfur. Tak. Šup. Plup, plup. Jak nám to vlastně zabere jeden gem. Šup. Tak. No ono to zabere na polovinu gemu. Že jeden gem jsou dva ingoty. Tam rychle chladne, koukám. Tak, máme Ender Alternator. To by myslím měl vyslovit questu všechno, ne? Yep. For making capacitors and some ender items, you are going to need Ender Crafter and couple of Ender Alternators. The more alternators are nearby, the faster it crafts. Já jsem si to využil tak, že to dáme asi sem. Říkám, kousek. Si využiju toto, to dám sem. Zkusíme takhle. Takhle. Kopu to? Kopu, dobré. Klídku. Tak to teda šoupneme sem. Šoupneme to sem, he? Oh, Ender Star. To se využívá. OK. Tady koukám kapacitory. Další kapacitory, další. Zase tady hlavně kapacitory koukám. No. Tu máme další questy. Další questy tady máme třeba... Jo, tady toto bych mohl vyřešit. Zde už se nám to vykopalo. Teda vykopalo, proroslo. Kope se to, vykope. Super. Opravíme si krumpáč. A máme quest. It's alive. A kde to máme? Tady it's alive, jo. Tom. End of flame. Mana spreader. A wand of forest. No. No, to už ale vidím, že asi nechám na příští díl, takže
Ještě tady asi vybereme tyhle věci, ať vidíte, kolik tady toho máme celkem. Toto dám sem, toto vyberu. Dáme tak. Šup, šup. Dám to samý tady. Ať, protože ty tyčky jsou všude furt. Úplně se cpou. No, jak říkám. To je minimum úplně všeho ostatního, ale tady těchhle těch tyček to je požehnaně. Tak, krása. Vybereme to. Super, máme z toho plný inventář. A nalazíme to se, máme 180 500, dejme tomu. Šup, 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 šup. A už máme 255 000. Celkem dobře nám to tady skáče. Hodíme to třeba sem, to je úplně jedno. No, ale my vlastně už máme Ender, ten Endstone. Takže já můžu... Já vlastně můžu udělat ještě jeden, takže tu máme Sand. Čtyři. Teď můžu udělat tu farmu, co chci, kompletní. A šupnu to sem. Máme to ten Ender? Máme. Naplní se na to. Aj, ještě nám chybí. Ender. Chybí nám, doufám, že jeden. Tak se zahřej, holka. Ať tě můžu prohodit tady s XPčkama. Jeden gem. A jo, už to máme. Tak a vezmu Chorus. Tak a vy bystřejší z vás, už vám jistě už dochází, co chci udělat. Ovšem je to je to farma na enderperly. Jelikož víme, že enderperly mají velkou tu hodně EMC, tak nám to bude vydělávat daleko více. Tak. Šup, šup. Šupnu tam tady toto. A když se podívám, tak tady v tomhle, tak máme tady šanci na Chorus Fruit i Popped Chorus Fruit a potom Chorus Flower. 100% grow time a 100% drop chance je na ty asi, jestli to chápu dobře, na tyhle věci. A potom i šance na Ender Pearlu, což je dost dobrý, ono jinak to tady dropuje nejvíce tyhle věci, což jestli se to dá hrát, ale potom jako se to dají aspoň dělat tady ty purpurové bloky nějaké a potom i další věci, takže dokonce i Liquid Chorus. No, špatně už to tu zasadím. A začne nám to tady růst. Prostě to docela pomalu. Ale to nevadí. Tady vyberu ty tyčky. Ať tady nezavazí, hodím to třeba sem. Tak. Šup. Tak, krása. Zahodíme tuhle draft block. Toto tu dáme, toto. Ach jo. Tak vezmu bramboru. Prodáme bramboru. Toto ještě potrvá dlouho. No, ale za kamerou se to rychleji uděje, že? Nemám tu nahoru torče? Ne, neviděl jsem. Nejsem. Takže vezmeme soul. Tyku máme tady tři prdele. Vezmeme jeden stack. Tak a uděláme si tady 4 staky torčí. Teď konečně máme starán na nějaký čas a osvítíme si to tu 7. Tak ještě tu. A ještě tu. Super. A mělo by to být všude, tuším. Že? Ne, ještě tady. Málem by se nám tu něco spawnulo. A úplně mi štve, že tam máme ty. A už tam nebude to svítit. Už jsem tam dal torčí.
Krása. Zde jsem, jinak se nevím, jestli jsem zmínil, ale zde jsem tady dodělal ty vector platey, to jsem myslím dělal ještě ve videu. A ten player trap, ale jsem sem dal small storage crate, kde se nám to tady právě dávají ty věci. Tož jste mohli myslím vidět, tak jsem šel pro tady ty solidified experience. Takže jste to mohli pochytit. Já vypnu F7. Tak. Už nám tady vyrostl chorus. Docela dost. Takže uvidíme, co nám z toho padne. 92, 93, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a plup. Máme tu z toho jeden popt a jeden normální. Nebo vlastně dva od každého dva. Tam sluníčko. Oj, nevím, proč jsem to zebral. Nebo dal tam teda. No. Ten kon dojít. Dělej teda jak. Dělej tímhle. Ještě to uděláme. Normálně pomocí conduit binder composite. A potom pulsating iron se dělá jak. Ten se dělá, dá se udělat i v tomhle, ne? Jo, že vezmeme tady toto. Jo. Toto udělám asi za kameru, takže za kameru tady udělám i ten conduity a odsaď se to všechno bude dávat asi do jednoho tady barelu, nebo storage crate teda. Nebo do dvou, že do jedné se budou dávat sticky a do druhého se budou dávat ten zbytek. Protože těch sticků jsou vážně tři prdel. Tak. Takže, ale já už se tady s váma teda rozloučím, takže já vám teda děkuju, že jste se podívali na toto video ze hry Minecraft na modpack Equivalent Skies a uvidíme se u dalšího dílu. Takže čau.